Tak lidi, máme za sebou čtvrtý díl čtvrté řady seriálu Arrow a my se společně podíváme, jaké easter eggy se tam objevily. Takže to nebudeme protahovat, pustíme se do toho. Neil Adams. Curtis Holt si myslel, že Neil Adams je Green Arrow. Neil Adams je ve skutečnosti jeden z největších kreslířů. Měl na starosti třeba Batmana, Green Lantera, nebo také týmovku Green Lantern, Green Arrow. Stadion Pub. Jméno baseballového stadionu, o kterém se Oliver zmínil, který jako první v komiksu představil Arrow jeskyni, Green Arrow od tajné podlaží, které jsme mohli vidět v tomto dílu. You have failed this city. Ano, tahle hláška je zpátky a vyslechla si Lady Cup. News 52. Během oznámení, že Oliver bude kandidovat na starostu, jste mohli vidět na jednom mikrofonu logo News 52. Tato zpravodajská relace se i teď objevuje v aktuálních DC komiksech. Monolog. Během oznámení jste mohli slyšet, jak Oliver opakuje svoji slavnou řeč, kterou můžeme slyšet na začátku každé epizody Arrowa. Tak lidi, tohle bude z dnešních easter eggů asi tak všechno. No, bylo jich málo, no, ale já doufám, že příště jich bude víc. No. Co se dá dělat? Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně DC Comics, sdílejte, shareujte. Pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak opravdu zadejte, protože to je motiv k tomu, aby byly další a lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohoto videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalších videí. Čau.